Tak, já tady mám pokus stoupající hladina ve sklenici. Mám tady skleněnou mísu s vodou, svíčku, zapalovač a vázu. Vlastně tady jde o to, že zapálím svíčku, dám ji do té vody. Teď tou vázou přikryju tu svíčku. Teďka vlastně počkáme, až svíčka zasne. Ne, taky do toho. Musíme počkat chvíli, než to zhoří. A teď vlastně voda v té sklenici začne stoupat. Protože svíčka hoří díky kyslíku ve vzduchu a když se kyslík obsažený ve vzduchu uvnitř sklenice spojí s uhlíkem, vznikne oxid uhličitý. Ten je těžší a pomalejší než kyslík a vyvíjí na vodu menší tlak než lehčí a rychlejší molekuly vzduchu uvnitř sklenice. To způsobí, že hladina vody v sklenici začne stoupat. Čím více oxidu uhličitého, tím víc voda začne stoupat.